máme tu temný vlog alias svítím jako kokot a máme tu vlog. Počkejte, až tam bude černá scéna. Jsme v Praze na For Fans. No jasně, jedem na nějakou neviditelnou výstavu vole pičovina. No teď jsem taky neviditelný, no. Hej, teď poslouchejte, No dobře, jedeme do Prahy. No a tady máme libový stůl, no. Dve, ono to nejde No, konečně jsem to rozbil. No a jdeme vyskočit z okna. Já to bych neudělal. No a tady to máš žere. Jak je to chutná, Tome? Dobrý. Hej, čum na ten záznam, I poslouchejte. ten alobal ti chutná? Jo. Já bych chtěl něco. Tady je jídelní vagon. No a tady pan Erik taky vloguje a bude mít milion subscriberů. A jmenuje se Gogobantevo. No určitě, ty vole, takže koš. Tady jsme kafičko a čipsy. A to jste neviděli, určitě, já nevím. A to bude všechno z tohohle randomu vlogu a čau.